Zdá se mi, že tento skalní výstupek je poněkud uvolněný a tím i značně nebezpečný. Ahoj, tati. Ahoj. Co je to tady za výstavu nábytku? Žádná výstava nábytku, to je cvičná stěna. A proč jsi zamotaný do té šňůry na prádlo? To je horolezecké lano, abys věděl. Takže ta motika u pasu? Žádná motika, nýbrž horolezecký cepín. Taťuldo, snad nehodláš horolezti? No proč ne? Počkej, jdi mi z toho skalního výstupku, ať mohu začít stoupat. Ale já bych chtěl jenom vědět... Všecko se dozvíš, ale později. Teď mě nech cvičit, čas kvapí. Na výstupku, kde dosti místa si oddychneme, tak... A potom protáhneme stuhlé svalstvo. Hele, to bude Mánička. Taky nezapomeň pozdravit mým novým pozdravem strmolezem k horským výšinám. Pojď dál, Máni, ale opatrně, aby se nám taťulda nezřítil do hlubiny. Já do jaké hlubiny? Všechno uvidíš. U nás momentálně zuří horolezecký trénink. Dobrý den. Nazdar, Vaňčko. O plošince se nejprve přesvědčíme, jestli se náhodou nekejkláš, ano? No? Náhodou kejklá. Má kratší jednu nohu, ta plošinka. No prosím, tedy použijeme pouze ke krátkému přehoupnutí do skalních rozsedlin a nad námi se tyčí Almara. Ale prosím tebe, zde si musíme pomoci rukama a vyhledat chyt. No, takhle. Něco. Sunejte mě. Já jsem... Se mi zdá, že jsi vyhledal chyt, ale za to ses nechyt. Ale ne, to byl jenom takový malý technický nedostatek. Na vašem místě bych raději nehorolezovala, pane Spejble, abyste si zase neublížil. Jen se neboj, Máničko. Tady lezu jen tak, ale tam budu muset použít skop, lana a cepínu. Kde tam? Přece na Havraní skále. Vy chcete lézt na ten hrozitánský kopec. No ovšem, jedině tam nahoře roste čichma rezavá. Cože? Co to je? Jedinečná vzácná květina, kterou na skalce ještě nemám. Ale budu mít. To je co? No, to je dost vysoko. Co kdyby jenom vysoko? Tam už je děti říše orlů a mraků. Tam dosud lidská noha nevkročila. Víte to určitě? No ovšem. A tati, vážně musíš za tou duchnou rezavou lézt do takové výšky? Nedá se někde koupit? No samozřejmě, že se dá. Ale já nechci nějaké umrněné pugétky. Já chci, pane, divokou, jak si řekl bych, divoký odolný exemplář. Tak já lezu. Ale lezte opatrně, pane Spejble, ať se vám nepřetrhne šňůra na prádlo. Žádný strach, všechno v pořádku. Vida, jde to docela pěkně, jako by tu snad kdysi vedla nějaká pěšinka. Tati, slyšíš mě? Ano, slyším, co pak je? Jak vám to jde? No, to víte, těžko se dýchá, vzduch řídne, musím se vázat. Už vidíš nějaké ty duchny? Ale kde pak? To asi až nahoře. Končím, musím se soustředit. Dej si pozor, tati, ať se nezřítíš. Cesta sice vede dál, ale obcházet to nebudu. Ne, ztrácet čas to ne. Tadyhle si nadlezu, pěkně si to zkrátím. No, tak radši to obejdu, přece se nebudu unavovat hned na začátku. Jdem dál. Se mi zdá, že jsem šlápl do horské průrvy.
No, jdem dál. No, tadyhle bych radši nepokračoval. Stezka nikde, jen kolmá stěna. S procházkou je konec. Bude třeba horolésti. Halo, je tam někdo? Není. No, tak to jsem tedy odkázaný sám na sebe. No, hop. Drží. Na šťastnou shledanou, tatí. Jak jsi tam myslel, Hurvínku? Hned uvidíš. Máni, Sherry, jdem. Jdeme. Tak, tohle je jako stolička. Tak, jsem na štokrleti. Teď jako na štafli. No, příčky to zrovna nemá. Nebude to legrace. A ta skříň, hrůza, jak je to moc nahoře, no jen klid. No, to je ono. Použijeme, kde mám ten výstupek. Tady jsem měl takový výstupek. No nic, tak použiju lana. No, pomoč, Mangote, já se tu bimbám, Hurvínku, Máničko, pomoc, já tady visím, už to dlouho nevydržím, už, Mangote, když se utrhnu, už se to vyklá, pomoc. Kde jste kdo? Hurvínku, Máničko. Chyťte se žebříku! Co? Žebřík? Opravdický žebřík? Je to možné? Všechno je možné! A děkuji. No, děkuji, pane Krakonoši. Víckrát nedělej to, na co nestačíš. Podruhé bych nemusel být na blízku. Já vím. Máničko se už jde. Jo. Šmankote, já už nemůžu. Sotva dechu popadám. Kde to jsem? Ahoj, taťulo. Já se vzdávám. Fuj, to jsem selek. Kde jste se tu vzali? Dovezla nás sem, prosím, auto s limonádami a vysadili nás u kantýny. Cože? Auto a kantýna v téhle divočině? No, Už jsem 2 měsíce vede silnice. Staví se tu rozhledná, víš? A zrzavý kytky rostou kousek odtud. No to je snad další zázrak. Kdybyste věděli, kdo mě zachránil. my už to prosím víme. My ho sem poslali, kdybyste byl v nouzi. Ale to byla nějaká nadpřirozená bytost, nějaký horský duch. Tak už pojďte. To je on, horský duch? Ohřál jsem vám čerstvé jaterničky, tak ať vám nevychladnou. To je pan vedoucí z kantýny. Ano, Kokořin František. Vytáhl tě po žebříku a my jsme mu zatím složili limonády. Že ano? Tak. Ha ha!